Audiotéka uvádí soubor audiopovídek Zákon genu. Napsal kolektiv autorů. Režie Helena Rytířová, čte Vladislav Beneš. Johann Gregor Mendel jako největší Čech, teda Němec vlastně Brňák. V roce 2005 pořádala česká televize anketu o titul největšího Čecha. V sérii pořadů měli diváci podle vzoru BBC vybrat osobnost, která podle jejich názoru nejvíce ovlivnila naše a světové dějiny. V průběžném hodnocení vedl Jára da Zimmermann. Ve snaze zabránit celosvětové ostudě její pořadatelé ze soutěže vyřadili – jako by snad pouhá skutečnost, že někdo neexistuje, ho měla nějak diskvalifikovat. Nakonec díky tomuto zásahu zcela spořádaně a chválihodně zvítězil otec vlasti Karel IV. Brněnský opat Johann Gregor Mendel se v této anketě umístil na pěkném 54. místě, daleko za Jaromírem Jágrem, Vlastou Burianem nebo Danielem Landou. O pět let později v souvislosti se světovou výstavou v Šanghaji uspořádala česká televize podobnou soutěž, tentokrát nazvanou Sedm českých divů. Bylo tím míněno sedm vybraných úspěchů českých rukou a mozků v pěti různých kategoriích, včetně objevů a vynálezů. Tentokrát veřejnoprávní médium nenechalo nic náhodě a v každé kategorii se stavilo panel odborníků, který měl vhodné divy vytipovat a před veřejností obhájit. Jeden z členů tohoto panelu, významný, velmi vážený a ctěný český učenec, se mne tehdy zeptal, koho nebo co bych do soutěže o největší český objev navrhl já. Odpověděl jsem, že je to snadné, vůbec není co řešit. V Česku nevzniklo v celých dějinách na poli vědy nic významnějšího než Mendelova genetika. Příslušný učenec se na mě udiveně otočil, řka, to byl přeci Němec, ne? Českým divem v oblasti objevů a vynálezů se staly Vichterlovi oční čočky a Janského objev krevních skupin. Žádný Mendel. Je zajímavé, že svět se na to dívá opravdu jinak. Jedním ze způsobů, jak ověřit světovou proslulost nějaké osobnosti, je spočítat, kolik stránek na Wikipedii v jednotlivých národních jazycích tato osoba má. Server seznam.cz takovou tabulku lidí narozených na území dnešní České republiky nedávno se stavil. Pořadí vede Sigmund Freud, následovaný Francem Kavkou a Antonínem Dvořákem. Johann Gregor Mendel je pátý, hned za Gustavem Mahlerem. Daniel Landa se v první stovce vůbec nevyskytuje. Janský ani Vichterle bohužel taky ne. To nás vede k poněkud znepokojující úvaze: že za naše nejvýznamnější rodáky jsou v zahraničí zhusta považováni německy mluvící moravané židovského původu. Máme právo si je přivlastnit do našeho vlastního národního příběhu? Není to jedno. Otázka národní identity kdo to jsou naši a kdo cizáci, se nám po 80 letech zapomnění zase připomíná. Při dunění ruských děl, zabíjejících právě v době, kdy píšu tyto řádky, rusky mluvící Ukrajince v Charkově jako nepřátele, se zdá být otázka národní identity po 80 letech znovu stejně aktuální a důležitá jako samotná Mendelova genetika. Před lety mne na nesamozřejmost národní identity upozornila dcerka, která tou dobou docházela do základní školy u katolických sester Voršilek na Praze 1. Zeptala se mne, kdo tehdy bojoval v té bitvě na Bílé hoře. Když jsem odpověděl, že katolíci z protestanty a že katolíci vyhráli, zeptala se mne, a proč se tomu říká porážka, když jsme to vyhráli? Správná otázka. Klíčový problém je, co znamená to my. My katolíci, my luteráni, my kalvinisté, my, kdo hovoříme česky, my narození v království českém, my pražané, my páni království českého. Stačí si přečíst jména popravených českých pánů na pamětní desce na staroměstské radnici, aby si člověk uvědomil, že na naivním obrozeneckém výkladu toho příběhu něco nehraje. Ani jména příslušníků velitelů stavovského vojska Kristián I. von Anhalt, Petr Ernst von Mansfeld, Heinrich Schlick von Passaun nenaplňují uvědomělého českého vlastence 21. století správným pocitem národní hrdosti. Byl vůdcem povstání hrabě Schlick psáno Schlick nebo Schlick. Je objevitelem genetiky německý mnich Gregor Mendel nebo náš Řehoř Mendel? Životní příběh objevu Johana Gregora Mendela a možná ještě víc příběh vnímání a interpretace jeho objevu se ve skutečnosti kolem problému identity soustředuje jako kolem snad největšího problému lidstva a lidství. Co nás činí tím, čím jsme? Odkud přicházíme? Kam patříme? A co s tím můžeme udělat? Kdo nebo co je to my? Existují nějaké dědičné národní vlastnosti, které našince definují, identifikují a odlišují od cizáků? Co to ten podivínský včelař a amatérský meteorolog v Brně vlastně objevil a proč je to spolu s Darwinovou evoluční teorií jeden ze dvou největších objevů v dějinách biologie? Lidé nikdy nepochybovali o tom, že existuje dědičnost, že naše vlastnosti, barva očí, fyzické a intelektuální schopnosti jsou nějak tajuplně propojeny s našimi předky. Že také barva květů, velikost jablek nebo úrodnost obilí souvisí s tím, jak barevné květy, veliké ovoce nebo těžké klasy měly bezprostřední předkové těchto rostlin, které pozorujeme. Postaletí také lidé tohoto intuitivního poznání využívali. Křížili rostliny tak, aby na potomky přenesly nejvýhodnější vlastnosti jejich předků, ženy si vybíraly silné a mocné muže s důvěrou, že jejich společné děti budou rovněž silné a úspěšné, a muže si brali souměrné a zdravé, to jest krásné ženy, aby i jejich děti byly krásné a zdravé. Je pravda, že podle některých etnologů existovaly kmeny, které souvislost mezi sexuální aktivitou a rozením dětí zcela neodhalily. Ale takové přehlédnutí se při nedostatku negativních kontrol a bez přístrojového vybavení může přihodit každému z nás. Jaký je ale mechanismus dědičnosti? Jak to ta kytka, strom nebo dítě dělá, že se podobají svým předkům? A jak to, že se jim nepodobají úplně a občas skoro vůbec. Zkoumání dědičnosti navíc komplikuje skutečnost, že se znaky nedědí jednoduše. Dva modroocí lidé budou mít modrookou dceru, ale rodiče s hnědýma očima mohou mít jak hnědooké, tak modrooké děti. Rách s červenými květy může po opilení poskytnout zase červené, ale občas taky bílé květy. Co s tím? Vůbec to nedává smysl. Mendelův originální přístup k řešení tohoto odvěkého problému spočíval v tom, že usedl a začal počítat. Mendel začal sledovat dědičnost jednoduchých znaků, jako třeba barvy květů nebo tvaru semen hrachu, ale jako zkušený včelař a meteorolog byl trpělivý a dal experimentům čas. Nechal svůj hrách křížit po několik generací, ale hlavně nenechal se zmást tím, že výsledky nedávaly dobrý smysl a pokračoval v pokusech dál, křížil další generace a výsledky neustále počítal. Když skřížil hrách s červenými květy s hrachem s květy bílými, Dostal v první generaci všechny květy červené. Když pak tyto rostliny skřížil mezi sebou, dostal v další generaci poněkud matoucí výsledek. Většina rostlin měla květy červené, některé ale bílé. Mendelova genialita a jeho nekonečný příspěvek k lidskému vědění spočívá v tom, že ty kitky spočítal. Zjistil, že těch červených jsou tři čtvrtiny a těch bílých čtvrtina. A to tím přesněji, čím víc těch rostlin měl. Barva květů, ale taky tvar semen nebo velikost rostlin se tedy nedědí nějak jednoduše, ale barvy a tvary, biologové říkají znaky, se do dalších generací předávají ve stálých celočíselných poměrech. Mendel si zcela geniálně uvědomil, že tyto celočíselné poměry, ve kterých se znaky projevují, jednak mají statistickou povahu a jednak musí, musí být způsobeny hmotnými faktory dědičnosti, které se mezi rodiči a potomky sdílejí. Tyto hmotné faktory nazval charaktery a formuloval několik základních dodnes platných zásad jejich předávání v průběhu generací. Faximile Mendelovy práce Fersuche Ibr Flansem Hybriden, vydané v Brně roku 1866, mám doma na pracovním stole. Jasnost myšlení a přesnost argumentace, kterou předkládá, je obdivuhodná a jeho výsledky fascinující hned z několika pohledů. Mohu se mílit, ale podle mne se jedná o první použití statistiky v biologii. To je dneska zcela běžný nástroj vědeckého poznání a zpracování experimentálních dat. Ale před více než 150 lety to tak rozhodně nebylo. Představa, že dokonalé boží stvoření se bude projevovat náhodně a odkrývat zákonitosti svého chování takovým způsobem, že je půjde odhalovat jen s nějakou pravděpodobností, byla skoro rouhavá. Ještě o desetiletí později odmítal pravděpodobnostní povahu kvantové fyziky Albert Einstein známým výrokem, že Bůh nehraje v kostky. Nože, Johann Gregor Mendel na zahradě augustiniánského kláštera na Starém Brně ukázal, že je milý pán Bůh hraje s námi se všemi. A to ještě před narozením. Navíc Mendel objevil podstatu genetiky pět let předtím, než Friedrich Míšer objevil DNA. Vůbec tedy netušil, co by mohlo být hmotnou podstatou dědičnosti, ale tomu nebránilo, aby přesně nestanovil elegantní, matematicky čistá pravidla pro její předávání. Věda je krásná. Mimochodem, tohle je úvod ke sbírce sci-fi povídek. Nevím, jaké a o čem budou, ale soudě podle autorů bude to nářez. Na druhou stranu nebudou to mít hoši a děvčata jednoduché, Život a dílo Gregora Mendela totiž překonává i fabulaci Františka Kotlety. Schválně si zkuste vymyslet postavu staršího pána, který na klášterní zahrádce objeví základní zákony dědičnosti, založí klíčový vědní obor, který změní svět a pak se další desetiletí věnuje meteorologii a pěstování včel. A když umře, diriguje mu s okolností zádušní mši jeden z největších světových skladatelů následujícího století. Leoš Janáček. Tohle nevymyslíte. Tomu já říkám fantastika. Další příběh je už všeobecně známý a vešel do učebnic dějin přírodních věd. Mendelovi objevy přišly příliš brzo. Na několik desetiletí upadly v zapomenutí, ale začátkem 20. století byly hlavní zákony dědičnosti znovu objeveny prací Hucha de Friese, Ericha von Čermaka nebo Augusta Weissmana. Problém, který těto baratele řešili, se také týkal problému identity. Existuje dědičnost získaných vlastností? Dají se vlastnosti nebo schopnosti získané během života jedince převést na potomky? V mnohem pozdější vulgární stalinistické interpretaci můžeme vytvořit nového komunistického člověka a předat jeho sílu a přesvědčení do dalších generací? Švýcarský biolog August Weismann si povšiml, že se při vzniku nového jedince spojují jen pohlavní buňky a vlastnosti buněk somatických se tak do dalších generací nepředávají. Aby to ověřil, usekával myším po mnoho generací ocázky a pak je dál mezi sebou křížil. Ku podivu ty zmrzačené myšky dál umanutě rodily myši s ocáskem. Vlastnost bez ocasovosti se nepřenesla do potomstva ani po 22 generacích. Weissman tak znovu nezávisle na Mendelovi přišel na koncept hmotných částeček dědičnosti, které sídlí kdesi v pohlavních buňkách a odmítl možnost děděných vlastností, čímž si vysloužil nenávist stalinských ideologů pseudovědy po další desetiletí. To je ta půlka nenáviděného weismanismu morganismu, který byl odmítán na katedrách biologie v 50. letech od východního Berlína po Vladivostok. Mimochodem, v poslední době díky příchodu epigenetiky už víme, že i získané vlastnosti se mohou svým způsobem dědit. Ale kdo by kazil přehledný příběh nějakými detaily, že? Po svém znovu objevení se Mendelovy zákony už nikdy nevytratily z hlavního proudu světové biologie. Se smutnou výjimkou bývalého sovětského bloku. William Bateson přejmenoval Mendelovy charaktery na geny. Henry Morgan potvrdil, že Mendelovy zákony platí i u živočichů a našel geniální způsob, jak zmapovat jejich fyzické uspořádání v chromozomech. Oswald Avery elegantně prokázal, že geny jsou zapsány v DNA. A Watson s Crickem na základě rentgenových struktur vyřešených Raymondem Goslingem, Rosalind Franklinovou a Maurisem Wilkinsem navrhli geniálně jednoduchý a esteticky uspokojící model struktury této DNA, který současně vysvětloval mechanismus kopírování a přenosu genetické informace na další pokolení. James Watson s Francisem Clickem pak navíc hráli klíčovou roli při dešifrování genetického kódu a nakonec i při určení kompletní sekvence lidského genomu plus dalších tisíců genomů, virů, bakterií, rostlin a živočichů. Dneska máme sekvenci genetické informace koronaviru i viru HIV, pšenice i huseníčku, tygra i pivovarské kvasinky trypanosomy, která způsobuje spavou nemoc, i mouchy CC, která ji přenáší. A v genomech organismů si hledáme stejně snadno, jako v nabídce komedií na Netflixu. Co jsme si díky tomu fascinujícímu úsilí dozvěděli? Co se virů a bakterií týče, víme mnohem přesněji, jak způsobují závažné choroby. Rozumíme mnohem lépe způsobu, jak se rozmnožují, a jak infikují své hostitele, to jest nás. A díky tomu jsme se naučili je účinněji blokovat. Co se lidského genomu týče, asi ta nejdůležitější věc, kterou jsme zjistili, je tato. Jsme si strašně podobní. Evropan se od Eskimáka liší geneticky méně než dva šimpanzi ze sousedních afrických údolí. Z genetického hlediska všichni lidé v skutku bratři jsou. A rasismus nedává biologicky sebe menší smysl. Toto je příspěvek genetiky a nepřímo Gregora Mendela k otázce lidské identity. V biologii ji holoubkové nehledejte. Jsme jedné krve, ty a já. Rozdíly mezi národy, a tím spíš mezi národy evropskými, Čechy, Němci, Ukrajinci nebo Rusy, jsou nebo mohou být kulturní, ale s krví geny nebo biologií nemají společného vůbec nic. Kolektiv jako národ je definován mnohem spíš tím, co si lidé večer vypráví u táboráku, jak napsal Tomáš Třeštík, sdílenými příběhy a hodnotami než svými geny, nebo dokonce jen svým jazykem. Tak je tedy Gregor Mendel našinec, nebo cizácký německý mnich? Jeho mateřštinou byla rozhodně Němčina, ale prakticky celý život prožil v Brně a jako vážený a oblíbený opat Velkého kláštera byl významnou postavou soudobého brněnského života. To, co se právě v těch hodinách březen 2022 děje na východní Ukrajině, nám ukazuje, že ani stejná mateřština nezabrání vašim sousedům, aby vám ve jménu národní velikosti nehodili bombu na hlavu. Ruskojazyční obyvatelé Charkova nebo Mariupole by mohli vyprávět. Osobně rozhodně hlasuju pro identitu sdílených hodnot. Ať si je Krym s pánem bohem jejich. Opat Mendel je náš. Profesor, doktor přírodních věd, Jan Konvalinka, kandidát věd, biochemik, v letech 2014 až 2022 prorektor Univerzity Karlovy pro vědu a výzkum. Podnětem k pokusům, o kterých se zde má pojednat, byla umělá oplození okrasných rostlin s cílem získání nových barevných variant nápadná pravidelnost, s jakou se po oplození mezi stejnými druhy stále vracely ty též hybridní formy, dala poput k dalším pokusům, které měly sledovat vývoj hybridů u jejich potomků. Kristýna Sněgoňová Zachránil jsem Mendela, pánové. Zasedací místnost působila v pozdním odpoledni neutěšeně ale neutěšeně působilo poslední dobou všechno. Závěsy v ní byly zatažené, takže do místnosti nepronikl ani paprsek podzimního slunce. Jediným zdrojem světla byla lampa v čele stolu. Porada tak připomínala výslech. Svolal ji docent Týc, ale k doktoru Redlovi se před začátkem doneslo, že setkání inicioval doktor Karásek. No, doktor, s rukama za zády se jejich kolega houpal na patách a čekal, až se usadí i poslední z nich. Nebylo jich tu moc. Redl netušil, jestli týc ostatní nepozval, pozval a oni neposlechli, nebo se jen jeden po druhém ztráceli, aniž se o tom komukoliv považovali za nutné zmínit. Doktorka Novotná, brunetka s vlasy staženými do uzlu, se naredla Redla úkosem podívala pracovali na stejném oddělení, ale ačkoliv se Redlovi od začátku líbila, neměl pocit, že stojí o přátelství, natož o cokoliv navíc. Důmyslným pohybem obočí se zeptala, vy víte, co nám chce říct? Redl nepatrně zavrtil hlavou a odpověděl podobným způsobem, ale pochybuji, že to bude mít cenu našeho času. A to už něco znamenalo, protože čas, Čas. I ostatní přítomní působili pochybovačně. Ostatně Karásek disponoval pouze čestným doktorátem a do výzkumného týmu byl nominován v rámci dotačního programu absolventi Vysoké školy života ve vědě. Takže pochybnost o smyslu svolané porady byla na místě. Kombinace Karáskovy intelektuální omezenosti a přesvědčení o tom, že mezi odborníky Akademie věd představuje hlas zdravého rozumu, byla smrtící, především pro všechny ostatní. Bohužel pro ně byl Karásek taky synem známého evropského politika a jeho působení v Akademii věd se tak nespochybňovalo. Nikdy. Reda se ohlédl po Týcovi. Proč je tu ten idiot? Na rozdíl od novotné, ale týc Redlovu znakování obočím nevěnoval pozornost. Karásek se přestal houpat a konečně nervózní přítomné oslovil. Možná to bude znít neuvěřitelně, kolegové, ale skromnost stranou. Našel jsem řešení našeho problému. Redl si u Karáska skromnosti nikdy nepovšiml. Novotná zase jeho kompetentnosti k hledání řešení jakéhokoliv problému, natož toho, nad kterým se marně scházeli už celé měsíce. Neznělo to neuvěřitelně. Bylo to nemožné. Nechápavě se na sebe podívali. Přesně tak, pokračoval Karásek, i když se nikdo na nic nezeptal, protože většina přítomných nebyla mocná slova. Přišel jsem na to, jak zabránit soumraku lidstva. Jak zvrátit škody napáchané nekontrolovatelnými genetickými manipulacemi. Genetické manipulace nebyly nekontrolovatelné, pomyslel si Redl. Byly jen nedostatečně kontrolované, protože jsme se nechali unést vlastní mocí. Nahlas ale neřekl nic, zaskočený už tím, že Karásek dokázal obtížné slovo vyslovit. Pak si ale všiml, že pár ostatních se předklonilo s výrazy nesměle tázavými. Jak? Na otázku, jak zachránit to, co zbylo z lidstva, neplodný pozůstatek kdysi deseti miliard více či méně zdravých lidí, se snažili odpovědět už dlouho. A tak po odpovědi lapali jako tonoucí po vzduchu, jakkoliv nepravděpodobné se zdálo, že by mohla zaznít z úst odborníka z lidu Karáska. Lidstvo doběhlo k jedné z met, po které dlouho toužilo. Ovládlo genetiku a sní i budoucnost sebe sama. Ale jak už mu bylo vlastní, Zakoplo oni a zlomilo si nohu. To, co začalo jako chválihodná snaha léčit nemoci, které se zdály neléčitelné a nakrmit hladové, přerostlo v lavinu genetických manipulací, ze kterých se stala nová, mnohem různější rakovina. A ta prorostla celým lidstvem. Legální i nelegální genetická střediska se hroutila pod náporem žadatelů, toužících po vlastním zdokonalení nebo potomkovi na přání. I Red dostával do schránky reklamní letáky reprodučních klinik, na kterých si mohl vybrat barvu očí dítěte z 12 stránkového vzorníku. I ve chvíli, kdy se ukázalo, že lidský organismus stále skrývá tajemství, která ve skutečnosti nikdy neodhalili. Jako by byla v božím plánu pojistka, která měla spustit autodestrukci v okamžiku, kdy zajdou lidé ve zkoumání sebe sama moc daleko. Cvak. A bylo to. Geneticky upravení jedinci se začali rozpadat. Rychlostí, kterou moderní medicína neuměla vysvětlit, se začaly objevovat a šířit nové nemoci. Plodnost mužů i žen začala klesat. A metody, které problémy s ní řešily do té doby, přestaly fungovat. Celé to působilo, jako by někdo řekl: Tak dost. A všechno se opravdu zastavilo, aniž to dávalo smysl v kontextu toho, co si lidstvo myslelo, že ví. Dokonce i agnostik Redl si to, co se dělo v posledních letech, neuměl vysvětlit jinak, než cítil, že se červená, ačkoliv ta slova nahlas vůbec nepronesl božím zásahem. A tak tu seděli, po měsících hledání čehokoliv, co by konec jejich druhu aspoň zpomalilo, pokud už neodvrátilo, a Karásek nadšeně zapínal projektor. Na plátně se objevila fotografie muže v černém kněžském rouchu. Jemný úsměv, kulaté blíle. Všichni přítomní ho poznali, ale Karásek přesto považoval za nutné jeho identitu ozřejmit. Johan Gregor Mendelejev. Mendel, opravil ho doktor Mikulík. Ano, zkráceně Mendel. Ne, kolego, jsou to dva různí Karásek mávl rukou. Jak asi všichni víme, jedná se o otce moderní genetiky. Novotná přimhouřila oči. Všichni, očividně. A tak mě napadlo. Karásek se na pár sekund odmlčel, aby docílil žádoucí dramatičnosti. Kdyby nebylo otce moderní genetiky, nebylo by ani moderní genetiky. Děkujeme za lekci výrokové logiky, promluvil doktor Hrubý. Ale tvrdil jste, že nabízíte řešení problému. Karásek nechápavě nakrčil nos. Právě jsem to řekl. Musíme zabít Mendela. V místnosti se rozhostilo ticho tak hluboké, že se Redlovi zdálo, že nečekaně ohluchl. Když uslyšel hrkání vozíku s občerstvením, který do místnosti vtlačila postarší sekretářka, ulevilo se mu. Kafe? Oslovila přítomné. Zabít Mendela? Opakoval pomalu Mikulík a podíval se na týce. Ten se sklopeným pohledem obracel pero mezi prsty. Karásek kývl. To asi nebude potřeba, podotkla novotná. Už mrtvý je. Oddělení experimentální chronologie dostalo povolení použít stroj času v rámci řešení našeho problému. Můžeme se vrátit do 15. století a Mendela zabít. Redl skřivil tvář o karáskově erudovanosti si iluze nedělal, ale tak velkorysé nakládání z daty bylo moc i na něho. Tak dáte si to kafe, houkla sekretářka. Vypadněte, poradil jí Mikulík a znovu se otočil na týce. Co je to za pitomost? A nemyslím to 15. století. Týc ani tentokrát neodpověděl. Za to Karásek poklepal ukazovátkem o desku stolu. Jednou už se to povedlo, Zabít Mendela? zeptal se nechápavě doktor Vrba. Ostatní se po sobě pochybovačně podívali. Mám za to, že o něčem takovém bychom věděli, nadhodil Redl. Karásek přepnul na snímek čtyř neznámých lidí. V roce 1999 se skupina odborníků vypravila do minulosti, aby zabili Einsteina. Mikulík se předklonil. Cože? Rozhodli se zabít Einsteina, aby zabránili degeneraci žen. Rostojí vousy. Novotná si zakrila tvář dlaní a na plátno se dívala jen skrze ukazováček a prostředníček. To jsem viděla ve filmu Pro pamětníky, poznamenala sekretářka. Protože je to z filmu Pro pamětníky, hlesl vrba. A vy jste měla vypadnout. Mikulík po pár sekundách hledání na tabletu vyvolal webovou stránku. Zabil jsem Einsteina, pánové, je sci-fi komedie. Já dávám přednost slovu dokument, přerušil ho Karásek. Mikulík zvedl oči od tabletu. Je to komedie. A Einsteina v ní ani nezabijou, dodala sekretářka. Fakt si nedáte kafe? Já bych si asi dal, zamumlal Redl s rumem. Nechte nás, řekl sekretář týc. Poslechla a odhrkala i s vozíkem a tlumeným reptáním. Karásek nepatrně znejistil. Takže neumřel? Viděl jsem jen pár scén na YouTube. Novotná, schovaná za vlastní dlaní, tlumeně zasténala. Dal nám teorie relativity, myšlenku kvantování elektromagnetického pole, i vysvětlení fotoelektrického jevu. Výjmenoval Vrba, vědom si své intelektuální převahy. Evidentně pokus o atentát přežil. Navíc fiktivní, připomněl Mikulík. Ve skutečnosti by něco takového nemělo šanci na úspěch. To zní poraženecky, kolego, promluvil nečekaně Týc. A my se přece nevzdáváme. Všichni přítomní se na něho šokovaně podívali. Slyší to samé, co my? Naznačila novotná ústy Redlovi. Proč nám ta ženská nabízela kafe, když pak zmizela? Pomyslel si Redl. To samozřejmě ne, ale... Mikulík zaváhal. Řešení založené na zápletce stolet staré komedie je... Pane bože, je absurdní ztrátou času. Vyzkoušeli jsme i podivnější věci, namítl Týc. Hrubý nesouhlasně povytáhl obočí, ale Redl, který se už bohužel účastnil pokusu zvaného čištění pohlavních cest pomocí tvořivé síly čaker, zachmuřeně kývl. A čas si navíc můžeme podmanit. Stejně jako jsme si podmanili genetiku, neudržel se hrubý, protože to se nám náramně povedlo. Týc potřásl hlavou. Rozdíl je v tom, že tehdy jsme měli co ztratit. Teď? Všichni přítomní se bezděčně podívali k oknu. I když byly závěsy zatažené, za tlustou vrstvou skla se rozkládal svět, ve kterém jejich druh pomalu, ale nevyhnutelně vymíral. A oni tu byli proto, aby se tomu pokusili zabránit. Jakkoliv. Karásek se spokojeně rozhlédl. Takže, Zabijeme Mendela, pánové? V následujících dnech měl Redl pocit, že se propadl do paralelního vesmíru, ve kterém nesmysly dávali smysl všem, kromě něj. Zabil jsem Einsteina, pánové, byla komedie natočená v roce 1969 podle scénáře Miloše Macourka, Oldřicha Lipského a Josefa Nesvadby. Z nichž při nejmenším první dva byly proslulými autory bizarních příběhů, ve kterých pokojové rostliny požírali lidi, operní pěvci bojovali se zloduchy silou svého hlasu a ze všech skříní, které otevřeli středoškolští učitelé, vypadávali mrtvoly. Redl něco z toho viděl během víkendů strávených u babičky, milovnice starých filmů, ale kdyby mu tehdy někdo řekl, že se na základě jedné z frašek pokusí zachránit lidstvo, považoval by to za stejně absurdní jako jejich zápletky. Ve filmu, který se stal Karáskovi předlohou, se přestali vinou nebezpečného vynálezu rodit děti. Lidstvo došlo k závěru, že za to může zakladatel moderní fyziky Albert Einstein a poslalo do minulosti výpravu s cílem zabít ho. Karásek při plánování nemusel prokázat téměř žádnou kreativitu. Samozřejmě, že se to Redl pokusil týcovi rozmluvit a nebyl sám. Netušil, o čem s ním za zavřenými dveřmi mluvili kolegové, ale když vstoupil do jeho pracovny, týc zvedl strhanou tvář, Tohle je konec, Karle. Ten plán můžeme zkusit cestovat do minulosti, nebo si tu sednout a točit dalších deset let palci. Ale myslím, že obojí bude mít stejný smysl. Tak proč to vůbec děláme? zeptal se Redl. Nebyl to týc, kdo Mikulíka jen o pár hodin dříve obvinil z poraženectví? Týc se nevesele usmál. Děláme to proto, že máme strach nedělat nic. Složení týmu na cestu do minulosti dokázal Rydl odhadnout přesně. Kvůli Grantu s nimi musel cestovat karásek, ačkoliv Mikulík navrhoval jen vyfotit ho na propagační materiály, před cestou mu otrávit jídlo a nahradit ho někým kompetentním. I když se zdálo, že nad tím týc uvažuje, nakonec návrh odmítl pragmaticky prohlásil, že v situaci, kdyby byla potřeba jednoho člena výpravy obětovat, se jim bude hodit mrtvá váha. Ve skutečnosti se ale bál Karáskovi, který o cestu do minulosti stál, nevyhovět. Lidstvo možná nečekala žádná budoucnost, ale stačilo, aby si Karásek postěžoval otci a ta Týcova mohla být kratší, než by se mu líbilo. Redl slyšel o bunkrech pro privilegované, které budou posledním útočištěm, až lidé pochopí, že už na ničem nezáleží. A na oddělení se šeptalo, že pokud si to nepokazí, bude mít místo v jednom z nich i Týcova rodina. Karásek sám se netadil tím, že se chce stát slavným. Po zachránci lidstva by určitě pojmenovali při nejmenším akademii věd. A on jejími chodbami posledních pár dní procházel, jako by k tomu už došlo. Proti účasti novotné divoce přestože marně protestoval. Ne proto, že by byl mizogin, naopak víno, ženy a zpěv byly asi jeho jedinou oblastí, na kterou byl skutečný odborník, Nýbrž proto, že ačkoliv z filmu, který se mu stal inspirací, viděl jen ukázky na YouTube, pamatoval si, že za selhání mise mohla žena. Budou s ní jen problémy, věřte mi! Šeptal a nevraživě přitom pozoroval Novotnou, která si z nabídky vybírala dobové oblečení. Zamiluje se do Mendela, zachrání mu život, a pak. pak. už nevím, ale určitě to nedopadlo dobře. Redl zavrtěl hlavou. Mendel byl Řeholník a doktorka Novotná je profesionálka. A ten dokument byla komedie z minulého století nacházím jen velmi málo paralel možná krom té, že ani náš pokus nedopadne dobře. Houkl přes rameno Mikulík. Ten byl na misi vybrán jako odborník na dobové realie. Pocit marnosti z toho, jakým směrem se jeho vědecká dráha vydala, si ani nesnažil skrýt. Jediné, co ho dokázalo obměkčit, byla možnost vyzkoušet kuchyni 19. století. Jeho rodiče vlastnili jednu z posledních restaurací, ve kterých se jídlo připravovalo tradičním způsobem. Před přechodem na státem řízené zdravé stravování s převahou geneticky upravených surovin. Nakonec byli i oni nuceni zavřít a Mikulík si dodnes stěžoval, že všechno ze závodní jídelny chutná ve srovnání s tím jako papír. Příprava na misi by se dala označit za pochybnou, možná dokonce i za tristní. Nepochybně proto, že jí z velké části vedl karásek. V jejím rámci museli dvakrát sklédnout inkriminovanou komedii a předvést, jak by Mendela zabili, kdyby se lehal zvolený způsob bezbolestná smrtící injekce. Novotná ke Karáskovi přistoupila, s ručním chvatem ho složila k zemi a pak mu chvíli klečela na krku, než začal modrat. Načež prohlásila, že přesně takhle by zabila Mendela, kdyby celý ten nápad nebyl debilní. Podle Karáska tím jen potvrdila, že pokud mi se selže, bude to její vinou. Redl nepředvedl nic. Využil zmatku, když se dva technici pokoušeli novotnou od Karáska odtrhnout a šel si zakouřit do opuštěné zasedací místnosti Neelektronické cigarety byly dávno zakázané, ale v soumraku lidstva už na tom málo záleželo a pod rukou se dalo sehnat všechno. Redl zapnul klimatizaci, zapálil si, potáhl a zadíval se z okna. Připomínalo jednosměrné zrcadlo, takže se při pohledu zvenčí všechno uvnitř zdálo zahalené rouškou tajemna, ze zasedací místnosti měl však nedl část města pod sebou jako na dlani. I když všechno vypadalo normálně, na rozích nehořela auta, na kandelábrech nevyseli mrtví a ulicemi se nevalily davy, nad vším jako by se vznášel opar z maru. Konec světa neprovázely atomové výbuchy, ani biblické potopy. A přesto končil, pomalu a drásavě. Lidé dál žili, milovali se a nenáviděli a každé ráno vstávali a večer usínali. Ale ne proto, že by věřili v budoucnost, jen proto, že jinou přítomnost neznali. A ještě jim to nedošlo naplno. Nebe bylo olověně šedé a i to Redlovi připadalo jako znamení. Žádné světlé zítřky je nečekali jen postupný pád do zapomnění. A že zmizí oni, nezůstane nikdo, kdo by si je pamatoval. Jen prázdná města postupně se hroutící do sebe. Dokouřil, zamával rukou, aby rozehnal kouř, který klimatizace nenasála, a pak se vrátil do výcvikového sálu. Náladu mu to nezlepšilo. Karásek všem ukazoval zarudlé místo na krku, na kterém novotná klečela, Zatímco pakatelka si bez zájmu leštila nechty Olem Halenky. Vždyť i týc hledání řešení vzdal a snažil se je jen vytížit tak, aby nezačali vlivem situace páchat sebevraždy, nebo hůř, aby nahlas a otevřeně nepřiznali, že Akademie věd, na kterou spolehali ti, co ještě nezanechali všech nadějí, už nadějí zanechala. Stroj času byl zatím v experimentální fázi a povolení k použití se mu dostalo ve zrychleném schvalovacím řízení, ale Týc je ujistil, že po technické stránce je plně připraven. Redl si nebyl jistý, jestli tomu věří, ale byl si jistý, že je mu to jedno. Byl vědec, rodinu neměl a jediná smysluplná věc, kterou pro lidstvo mohl udělat, bylo koupit mu čas. Plán se mu zdál dál pitomý, ale jedno se mu nechat muselo. Udělat cokoliv, jak řekl Týc, bylo lepší, než nedělat nic. Mendelova smrt vývoj pravděpodobně nezastaví, ale rozhodně ho změní. Byl genius. Jen osm let zkoumání mu stačilo k tomu, k čemu jiní potřebovali celé životy. Ty nejsložitější souvislosti odhalil na základě pozorování na malé klášterní zahrádce. Bylo to neskutečné. A kdyby se nedělo to, co se dělo, samotná představa zabít někoho takového by mu připadala hrůzostrašná. Ale představa konce lidstva ho děsila víc. Je to vyšší dobro, připomněl si. Připraveni? zeptal se týc, když je doprovázel ke stroji času. Na rozdíl od komedie, která jim byla inspirací, Redlovi to dál připadalo si realistické, a kdyby Týc řekl, že až selžou oni, vyzkouší zaříkávače, proutkaře a tu ženskou, co na internetu vykládá budoucnost z svých dvanácti koček, nedivil by se, byl jejich stroj času od pohledu vysoce funkční zařízení. Ovládala ho celá řada lidí u konzol rozmístěných po obvodu obrovské místnosti, která působila jako středisko vesmírného výzkumu. A svým způsobem jim i byla. Stroj samotný byl v podstatě soustavou kovových obručí, drátů a kabelů, přičemž jeho střed připomínal dlouhý tunel. Mohutná vrata, která ho uzavírala, byla teď otevřená. Ve vzduchu se vznášel zvláštní pach připomínající ozón. Energetická spotřeba byla tak obrovská, že množství energie, kterou měli k dispozici, stačilo jen na jeden pokus. Pokud se předtím cítili pod tlakem, když se to dozvěděli, nebylo to lepší. Vedoucí programu Nervózní muž z kruhy pod očima jim vysvětlil, že v podstatě jen půjdou obručemi tak dlouho, dokud nevýjdou v 19. století. Když ale začal mluvit o zakřivení časoprostoru, Karásek ho blahoskloně zastavil. Nemáme čas na povídání. Zachraňujeme tu lidstvo. Mikulík obrátil oči v sloup a Redl si zatvářil omluvně. Doufal, že budou mít kolegové, jimž do týmu na základě podobného dotačního programu nominovali šimpanze pochopení. Připravte se k zahájení operace zabití Mendela, oznámil hlas skleslený reproduktorem to nemohli pojmenovat jinak, hlesl Mikulík. Původně to měl pojmenovávat zástupce jejich programu, zašeptala novotná, doktor Bongo. Ta opice? Ta opice. Takže být vámi, byla bych ráda za to, co máme. Redl se úkosem podíval na Karáska a nebyl si jistý, jestli má opravdu důvod být rád za to, co má. Přistoupili k první ústy hodně velké obruči. Slabé hučení, které se v místnosti celou dobu ozývalo, zesílilo, kdy se jednotlivé obruče začaly roztáčet. Každá jinou rychlostí, různými směry. Z toho pohledu se Redlovi začal zvedat žaludek a tak, když odpočet, který se z reproduktoru, dospěl k nule, vyrazil vpřed. Nic nechtěl mít za sebou tak rychle jako tohle. Ještě moment, zavolal za ním týc. Redl se otočil ve chvíli, kdy byl polovinou těla za první obručí. k toho využil a předběhl ho. Novotná zaváhala, ale když ji Mikulík popohnal, vstoupila do obruče i ona. Tunel před nimi se zdál mnohem delší, než být mohl, ale možná pokračoval i mimo budovu. Ano? zeptal se Redl. Týc položil Redlovi ruku na rameno. Proč myslíte, že jsem vybral zrovna vás? protože... Redl zaváhal. Umíme německy? Protože vám chci dát šanci. Vám. Týc Redlovo rameno stiskl. V devatenáctém století žádný stroj času není, ale je tam budoucnost. Delší než jeden lidský život a lepší, než by vás čekala tady. Já nerozumím, řekl Redl ale možná jen rozumět nechtěl. Hučení ještě zesílilo. Ta cesta je jednosměrná. V minulosti už zůstanete. Týc redla pruce strčil do obruče. Hodně štěstí. Vrata se zavřela. Cože? zařval Mikulík. V tunelu byla naprostá tma a roztočené obruče hučely jako turbíny motoru letadla. Co říkal? Redl by byl radši, kdyby se přeslechl i on. Naštěstí byl hluk tak silný, že Mikulík svou otázku neopakoval. Cesta obručemi byla dlouhá. Redlovi se zdálo, že museli akademii věd dávno opustit. Bylo mu nesnesitelné horko a současně mu po zádech přebíhal mráz. Jeho dech se ve vzduchu měnil v páru, ale košili měl ke kůži přilepenou potem. Nedokázal říct, jestli je v tunelu teplo nebo zima. A toho viděsilo víc než cokoliv jiného. Jakoby tu známé zákony a jistoty života přestávaly platit. Nohy mu začaly těžknout. Měl pocit, že stoupá do prudkého svahu. Nedokázal popadnout dech a pot ho už štípal i v očích. Chtěl zvednout ruce, aby se ujistil, že jsou okolo něj další obruče, ale ten jednoduchý pohyb ho stál víc sil, než si myslel, že je možné.